Garáž otcovství je takový náš super projekt, který je zaměřený na upgrade, na aktualizaci, na tuning toho, jaký seš táta. Já sám mám 3 děti, měl jsem každý v jiném věku, každý má jiný věk. Měl jsem nějakou stupeň zralosti a nějaký kompetence, když probíhalo to jejich nejdůležitější období, protože děti jsou tvární a vstřebávají to dobrý i to zlý z nás zhruba do 12 let věku. Pak už je to těžký, je to jako, když chcete kreslit do betonu. Ze začátku to jde, ale jak ten beton zatuhne, což bývá kolem toho 12. roku, tak už do něj moc nenapíšeš, už to jde jedině jako fakt velkou silou. Takže každý to svý dítě jsem měl v nějakým jiným stupni svý zralosti, svý otcovský kompetence a dneska vidím, co se mi povedlo a co se mi nepovedlo. Mýmu nejstaršímu synovi je 30, pak mám 8letou dceru, tam mám ještě furt nějaký malinký prostor být dobrým tátou. A pak mám ještě zhruba 3letou dceru a tam je to vlastně nejlepší, nejhezčí, nejvíc mě to baví a těší. Tam ještě můžu být tím krásným tatínkem, kterýho ona si bude pamatovat. A já teda nevím, jestli se mi to podaří, ale snažím se o to. Tenkrát před lety, když jsem byl otec poprvé, tak jsem tomu nepřikládal takový význam, jako tomu přikládám dneska. Dneska jako zralej, dospělej, možná už starší, muž vidím, jak to být tátou je vlastně moje nejdůležitější role na tomhle světě. Předat to, co jsem za svůj život objevil, střebal, jak to předat dál, aby to pokračovalo. A k něčemu podobnému by ti mohla pomoct garáž otcovství. Potkáš se tam s celou řadou dalších tátů, kterým jejich vlastní otcovství není lhostejný. Chtějí být dobrým tátou. A můžou se vzájemně inspirovat, můžou objevit svý slepý místa, svý stíny, svý chyby, který dělají. A zároveň můžou se ujistit v tom, že to, co dělají, ty některé věci, které dělají, tak jsou vlastně super. Je to takové potkání a propojení se, zazdrojování se v té otcovské kvalitě. Já sám tam mám 2 výukové dny, 2 moduly. Jeden je, jmenuje se Táta je taky dítě. A já bych se chtěl v tomto modulu podívat na to, jak to, jakým způsobem my muži máme integrovaný svý vnitřní dítě, jak to ovlivňuje náš vztah k dětem, náš vliv na ty děti. Protože ať chceme nebo nechceme, tak to svý malý, toho malého Káju ve mně, já si nosím všude sebou. Nosím si ho do vztahu, nosím si ho do práce, ale nosím si ho i do toho otcovství. A takže nemám 2 děti aktuálně, ale 3, ještě mám toho malého kluka. A on je někdy, protože zažil všechno možné během svého života, tak někdy může škodit. Někdy se může cítit žárlivost vůči těm malým holkám, o kterých já se starám. A tohle to všechno může promlouvat do mého otcovství. A tak já se snažím tohletoho svého malého vnitřního Karla opečovávat, aby byl spíš podporou, aby byl kámošem pro ty holky, o kterých se starám v tom vnějším světě. A když se mi to podaří, když mám tohohle svého vnitřního kluka ošetřenýho, tak on se dokáže pobavit s těma holkama, dokáže je zabavit. Užíváme si to vlastně ve třech a ten starý fousatej je tam jenom jako dozor. A to si myslím, že je dobrý stav. Takže během toho jednoho dne, kdy se potkáme v garáži otcovství,
tak se podíváme na to, jak jsme v ladu nebo neladu se svým vnitřním dítětem, aby jsme ten nelad nepřenášeli na naše vnější děti a aby jsme přenášeli ten lad, to pěkný. Druhý den, který tam mám, tak se jmenuje, tuším, že jsem ho nazval Na otcovství nejsi nikdy sám. A je to myšleno tak, že jestliže ty seš otec, tak někde je ještě nějaká matka tvých dětí. A ať chceš nebo nechceš, tak máte společný vliv na to, jak se daří vašim dětem. Jak prosperujou nebo neprosperujou. Jak se cítějí nebo necítějí. Jak prožívají váš vztah. A z mého úhlu pohledu je super, když ten vztah mezi tebou a matkou tvých dětí je nějakým způsobem vyladěný. A je úplně jedno, jestli spolu žijete a milujete se, nebo se zrovna prostě rozvádíte a hádáte se o nějaký majetek, nebo nevím. Je dobrý, když směrem k těm dětem vystupujete jako dvě bytosti, které se vzájemně respektují, které se mají vzájemně v úctě. Tak já bych chtěl na tom jednom dní, který bude věnovaný tomuhletomu tématu, provětrat to, jaký je tvůj vztah s matkou tvých dětí. A zase poučit se vzájemně, tak jak se tam potkáme, a vzít si z toho našeho setkání to dobrý a přestat s tím, co dobrý není. Takže o tom je podle mě garáž otcovství. Ona je i o spoustě dalších věcí. Je o talentech dětí, o otcovství, který pouští ty děti, o otcovství, který dává požehnání, o otcovský vizi, o milujícím otci. Je tam toho celá řada. A myslím, že já se na to moc těším.